Když se podíváš na společnost, v který dneska žijeme, tak zjistíš, že oni tě přirozeným způsobem, myslím tím teda systém, tě přirozeným způsobem nutí, aby zpracoval, aby splatil nájem někde, abys mohl platit nájem, musíš pracovat a aby splatil daně. A pokud vlastně přijdeš s nějakou alternativou, jak žít nějakým jiným způsobem, tak už je to něco nepřijatelného a jsou schopný tě snad za to i zavřít. Squatty vlastně ve své podstatě je velice subverzivní, protože vlastně zpochybňuje tu jednu z hlavních svatostí kapitalismu, to je právo na soukromí vlastnictví. Že on zpochybňuje právo něco vlastnit a upřednostňuje to jako právem užívat. Což je vlastně zpochybňuje, že Squatty ve své podstatě je velice antikapitalistický. Vlastně my jsme se sem nastěhovali, nebo já se sem nastěhoval po tom, co jsem bydlel na Zenklovce, kterou vyklidili. Vyklidili ji v lednu a my jsme se přestěhovali na Ladronku a na Ladronce jsme zjistili, že vlastně není úplně největší, že se tam prostě jako nevejdeme a že vlastně chceme skvotovat dál. Tak jsme hledali po Praze nějaký další barák a našli jsme vlastně Miladu. A obsadili jsme ji 1. května 98. Jsem bydlel tamhle v tom, jak je ten arkýz pod tím balkónem. S těma krásnýma oknama. Já jsem bydlel opatro vejš, já jsem měl vlastně jediný balkón. Jediný pokoj s balkónem. No, a bylo to úplně postavení patro a to bylo skvělý pokoj. No. Tak my jsme tenhle barák vlastně v podstatě ze Zenklovky nás vystěhovali na konci ledna a od toho konce ledna jsme scháněli barák vlastně po celé Praze s tím, že jsme vážili jednotlivý pro a proti, s tím, že tenhle dům nám přišel jakoby zajímavý, ale byl jakoby pro nás ve špatném stavu v té chvíli, kdy jsme tady byli poprvé. Myslím, že jsme si řekli, že prostě že do toho nepůjdeme. S tím, že zvrat v tomhletom přineslo zjištění, že vlastně není zapsaný v katastru nemovitostí, protože jsme samozřejmě hledali dům, kde budeme moc bydlet s nějakým časovým výhledem, takže prostě dům, který buď je zatížen stavební závěrou, nebo se týká jakýkoliv prostě majetkový problémy. Takže který bude asi hlavně už jako státní nebo města, že už se nám nechtělo jít do baráku, ještě, který bude soukromý. Dřevník, ne, tohleto. Co? To je asi dřevník, ne? No, my to máme nějaký spadí za to. To za nás tady bylo fakt lepší. Ale vypadá, když člověk vidí ty plakáty, nebo je tady ten nápis. No jasně.
je prostě nějaká historie, nějaký, něco zde dělo, no. Sice tady tohleto zrovna připomíná můj pokus o infoshop, kdy to dopadlo, takže jsem si tam nakonec mezi těma časopisama sám uvařil kafe. 2 hodiny jsem tam seděl a nikdy někdo nepřišel, ale... Jasně, no, ale... Člověk snaží, no. A jaké kus života to je fakt to? Jako ono těžko by tady něco popisovat, když prostě je to v takovém stavu, no. Prostě je to... No ale pamatuju si na ty mraky dělání toho dřeva, co se tady na těch schodech, jako. Jakože toho... Od toho jsou zničený. Že od toho jsou zničený, už tady byly dávno předtím. Jako země bývaly fakt to, fakt krušní, ale byli fakt dobrý v tom, že přes léto byli, my jsme byli vždycky rozlítaný někde jako cestovali kde si po Evropě, kde mohli, jestli to asi jako. Ale vždycky se vždycky člověk stáhnul do baráku a jak se topil v těch kamnech, tak to mělo úplně parádní atmosféru a lidi se tak jako spíš scházeli na těch pokojích a právě kecali a popíjeli a to bylo, v tom byla zima fakt parádní. No. Akorát, že každý ráno byla v tom pokoji zase zima. No. V podstatě tady proběhlo, jako se týče kulturních akcí, tak za tu dobu, co nebyl já, desítky koncertů, pár výstav, přednášky, workshopy, zároveň tady probíhaly třeba setkání, třeba před první větší neonacistickou demonstrací v roce 99, která byla vlastně po letech jako třeba návratem neonacistů do ulic, tak tady proběhla debata asi 50 lidí o tom, jakým způsobem vlastně demonstraci čelit. Otevřená Milada byla, nevím do jaký míry byla až tak otevřená jako té nejširší společnosti, že za tu dobu, co jsem tam byla já, se ty akce směřovaly hodně jakoby do těch subkulturních záležitostí, ať to byl punk, ať to byl grind, ať to bylo techno nebo něco, že jakoby nějaký hodně veřejný akce, kam by mohli přijít jako lidi jakoby třeba na nějaký autorský čtení nebo na nějakou výstavu, to tam zasaž tolik to tam nebylo, no, a že by tam fungoval nějaký kolektiv nebo nějaká fungující komunita, se za mý doby jako taky jako nestalo, nebo aspoň já jsem to cítila tak, že jakoby je to tam hodně rozpolcený. Tak v těch 2 letech vlastně, co jsme tady byli, tak jsme udělali dohromady kolem 200 veřejných akcí, většinou teda. Tak vlastně ty začátky byly hlavně punkový a hardkorový koncerty, pak vlastně přes zimu jsme začali dělat techno parties a vlastně zhruba, já nevím, od toho minulého podzima jsme se začali snažit jakoby to dělat nějak rozmanitějc, snažili jsme se vlastně vybočovat z nějakých těch subkulturních základů, nebo jakoby spíš se snažit tvořit nějaký program s přesahem otevřený pro širší spektrum lidí, než to bylo ze začátku. No, jsme se dělali různý tematický party, dělalo se promítání, bylo tady hodně workshopů, divadla vlastně a takhle. No. Jakoby překvapilo, když jsme byli na promítání, který se týkalo teď toho vyklízení Milady, tak když jsem viděl vlastně ten pořad Na hraně, který byl starý 10 let, tak si člověk uvědomil ten neskutečný rozdíl v té intenzitě, té surovosti vůbec toho zásahu takhle. S tím, že jediné, co se dá srovnat, je to ničení domů a ničení našich osobních věcí. To proběhlo asi ve stejné intenzitě. V podstatě cokoliv se dalo zničit, tak v průběhu toho vyklízení zničili. Jak jsme uhájili ten barák a najeli jsme nějaký nouzovější režim. A že jsme počítali si, že to možná zkusili znova. Tak jsem vlastně tamhle do toho modrého okna, od toho okna, kousek nad ním lezl poprovaz a tam se pro mě mohlo lézt třeba 14 dní. Vlastně vždycky, když jsem šel domů, tak jsme absolvovali vylejzání. Tady tu barikádu vlastně tu jsme odlejvali nějak v noci, když jsme dostali hlášku, to už bylo někde na podzim, že nás mají druhý den vyklízet. Tak se vlastně, už tam byla připravený šalung, jako konstrukce a celý se to vlastně vybetonovalo. Tak se tam navařily ještě ty panty. Toto vlastně nakonec to ani až tak ničemu moc nebylo, že natáhli žebřík z toho, že jo, z balkónu a dostali se tam přes tady ten pokoj. Mají hledat byt,
ty, co si nenakradou, tak nám zas pohřbívaj sen, pro Bůh, proč hruzou se ptám. Vlastně začalo někdy, bavíme se o roku 97, je to pravda? Nejsem si teď úplně jistý. Byli jsme mladí tenkrát, chodili jsme na Ladronku, jeden se skvotů, s kterým jsem vždycky sympatizoval a který do dneška považuji asi za nejlepší, nejlíp zorganizovaný v Praze, který byl. A tam vlastně se setkávali různý lidi ze scény, různý sympatizanti z Chotingu a tenkrát tam vyvstala taková otázka, co se s Chotingem dál, jestli se bude skvotovat nějaký další dům. A vlastně našlo se pár lidí, kteří chtěli buď to řešit nějakou svoji bytovou otázku, nebo měli tu vůli žít na skvotu z důvodu komunitního života. A takže se tam udělala taková pracovní skupina a začalo se řešit, jaký barák se bude skvotovat. Udělal se celý seznam různých budov, které byly pro ten účel ideální. A z těch se potom vybrali, tuším, dva jako nejlíp ideální domy na skvoting. Z důvodu už právního, z důvodu nějaký lokality a stavu té budovy. My jsme teda začali skvotovat Zenklovku. Netrvalo to příliš dlouho, bohužel. Každopádně projekt to byl geniální. Musím upřímně říct, zažil jsem tam asi nejšťastnější chvíle mýho života. Zenklovka byla první barák, první skvot, do kterého jsem se nastěhoval. Bylo to v roce 1997, obsadili jsme ji přibližně v srpnu s tím, že nás tady mohlo být nějakých třeba 12 a naše vlastně snaha byla o to dole vytvořit nějakou čajovnu a prostory, kde by se vystavovalo, s tím, že v těch horních dvou patrech budeme bydlet. A ten barák má soukromýho majitele, se kterým jsme se snažili v nějakou chvíli dohodnout. Nepodařilo se to, asi hlavně i naší chybou, nicméně jsme tady 14 dní udělali ty základní opravy, to znamená, že jsme vyklidili pokoje, schodiště, dvorek, který byl vlastně pod nějakým půlmetrovým nánosem hlíny. Takže tyhle jako základní věci jsme provedli. Voda ani elektřina samozřejmě na Zenklovce nebyla, vodu jsme nosili tady voda proti z hydrantů, bydleli jsme při svíčkách a vlastně po těch 14 dnech ráno, nějaký všední den, přijel pan Suchánek, evidentně po tom, co se u něj stavila policie, asi protiextremistické oddělení a já si prostě myslím, že jako vždycky říkali, že mu v baráku bydlej feťáci a špíně a on během dne, jako ve spojitosti s policií a nás vyvíjel nátlak nebo se snažil o to, abychom odešli s tím, že podle mýho názoru tam byla nějaká hodina třeba 8, s tím, že když se do té doby neodejdeme, tak on za asistenta policie nás ze Zenklovky dostane. A co bylo úplně úžasné, na Zenklovce nám hrozně pomohli lidi z Ladronky, který nám vlastně jak jako svojí radou, tak i fyzicky pomohli Zenklovku bránit, protože v tu hodinu, kterou přislíbil, tak s tou policií přišel a z toho domu se nás snažil vyhodit. My jsme se zabarikádovali na schodišti a vylezli jsme vlastně na půdu. A část lidí potom utíkala přes ostatní střechy, část jich byla pochytaná a část lidí na střeše zůstala. A takže vlastně to bylo po 14 dnech, co jsme tady bydleli, tak nás vlastně vyklidili s tím, že přibližně dva dny na to jsme ten barák znovu obsadili a posléze díky té osobní zkušenosti s panem Suchánkem
jsme mu asi dokázali tím, jak jednáme, že nejsme žádný špíny a žádný faťáci, a že prostě je možný se s náma dohodnout, vymezit nějakou dobu, po kterou budeme moct Zenklovku užívat. A takže jsme se vlastně dohodli na tom, že tady můžeme bydlet, a bylo to asi vlastně dokonce, ta dohoda byla asi dokonce leta 97. Vyzovala se tam kavárna, čajovna, to už tam normálně fungovalo, lidi mohli přijít, dozvědět se o nás, byla tam k dispozici nějaká literatura, časopisy, knížky, nějaké diskuze a přednášky se konaly. V podstatě během toho fungování jsme udělali jenom pár kulturních akcí, jeden akustický koncert na dvoře, zprovoznili jsme čajovnu, proběhlo pár přednášek o undergroundu, literárních a takhle. Ten Odrážka tady měl jako přednášku o chaosu a Makovec. Vlastně po vyklizení Zenklovky přišel potom v úvahu plán B, což vlastně byl ten druhý vhodný skvot, což byla Milada. A hodně lidí vlastně ze Zenklovky se přesunulo tam. Ta idea jako obsadit nějaké místa vznikala asi v průběhu roku 92, kdy v prostředí tehdejších pražských anarchistů byla cítit taková potřeba mít nějaké místo, kde by se mohli scházet, dělat koncerty, vůbec mít jako prostor pro nějaké ty naše politické tenkrát a kulturní aktivity. Jediný jako příznivý místo, kde se dali dělat nějaké věci, byla Sedmička, ale i to bylo limitované, nebylo to moc nějaké scházení, diskuze, promítání a takhle. Takže z druhé polovině 92. roku začala vznikat ta idea, začalo se hledat místo. Vlastně první takový pokus obsadit něco byl v březnu v roce 92, kdy jsme obsadili prázdný barák, tenkrát na Plzeňský. Ale tam to trvalo chvíli, pár týdnů asi, a vlastně to zaniklo. Bydlili jsme tam tři a nějak vůbec ta idea nějak vyšumělo, policajti nás vyhnali. Ale nicméně ta, jako ta potřeba nějakého toho prostoru, toho autonomního prostoru, kde bylo nějaký zázemí pro ty aktivity, pořád trvala dál, se hledali další baráky. Vytipovali se asi dva, jeden z nich byl právě Ladronka, a druhý byl objekt na Krajcárku. Se jako rozvažovalo, zjišťovaly se vlastnické poměry a podobně. A nakonec jsme se jako víceméně se teď vlastně nebo konsenzem jako rozhodli pro Ladronku, že už všem se nám ten objekt líbil, když jsme se byli tenkrát poprvé prohlídnout a prolejzeli, že byl prázdný, malý přístupný, tak byl nádherný objekt, nádherný prostředí. Navíc patřil že magistrátu, který se o to nestaral, což byl pro nás třeba další jako takový argument. Takže v průběhu léta byly nějaké různé přípravy, kdo se tam nastěhuje, scháněly se jako nějaké věci, zázemí. A v září 93 se vlastně ten barák obsadil. Původně ze začátku v něm bydlelo kolem 80 lidí. No a začaly vlastně už v průběhu září se tam začaly dělat první přípravy, jako jedna, které se týkaly bydlení, aby se vůbec zprovozil ten barák na bydlení, a jednak se začaly dělat velké přípravy na sále, protože jsme tam co nejdřív chtěli vlastně prostor nějak zprovoznit, aby se dali dělat ty aktivity, kvůli kterým jsme to obsadili. Takže takový ten motiv jeden byl obsadit to, aby jsme měli ten prostor na ty aktivity, a až v druhý řadě to byl asi ten prostor na bydlení. My jsme Ladronku prakticky úplně od prvopočátku, kdy vznikaly nějaké záměry, projekty, studie, tak a to bylo ještě v době, kdy jsme měli založenou nadaci Ladronka, než jsme ji pak museli zrušit, tak jsme Ladronku vnímali jako autonomní centrum a autonomní kulturní centrum. Takže to, co tam probíhalo, tak byla naprostá všeho chuť akcí od výstav gro, teda byly koncerty, a festivaly, vedle toho čajovna, promítání, infoshop. Já myslím, že ten záběr byl poměrně velký. Vlastně v jednu dobu tam byl i výtvarný ateliér. Myslím si, že těch, dovolím si tvrdě, řádově několik set akcí, které jsme tam uspořádali, tak na pražské kulturní scéně prostě nechalo svoji stopu.
A ba co víc, tak jak Ladronka prostě byla populárnější, známější i díky všem možným podpůrným demonstracím, tak, a to i v zahraničí před ambasádama, tak ten rozsah nebo dosah i tyhle ty kulturní scény byl prostě větší než jenom Ladronka Praha. A koncerty, že ty tvořily největší tu náplň, pak vlastně byly tam různé výstavy, byly tam čas přednášky, promítání tam bývaly, dělali se tam taková jako lidová kuchyně, se tam vařilo. Složito jako místo různých srazů, setkání, různých politických skupin, že většinou anarchistických. Hodně dobře ta Ladronka šlapala právě z začátku, zhruba do roku těch, já nevím, nechci říkat přesně, ale ten začátek, ten rozjezd byl dobrý, kdy to fakt sloužilo jako takový to centrum, kde se lidi setkávali, kdy se podařilo i navenek vybudovat nějakou jako chci říkat dobrou pověst, ale nějaký renomé, že se vydobil ten skvot v roce 95, když nás chtěli vyklidit, takže se vlastně podařilo odvrátit to vyklizení. Jsme vlastně nějakou tu kampaní odvrátili a získali nějaký jméno, nebo ne jméno, ale prostě kdy nás vnímali jako nějakou sílu, s kterou se musí počítat. Těch akcí na podporu Ladronky bylo opravdu velké množství a už si úplně nespomenu od demonstrací, kdy jsme třeba na Staroměstském náměstí ze Staroměstské věže pustili obrovský, obří transparent v okamžiku, kdy přicházela velká podpůrná demonstrace. Součástí toho nebyly jenom koncerty v několika dalších klubech. Vzpomínám si, že Švihadlo, a teď si nejsem jistý, jestli to bylo v tom 95. nebo ne, tak Švihadlo třeba napsalo nebo udělalo klip, písničku a klip o Ladronce. Takže i to byla jedna z podpůrných věcí. Série právě demonstrací před ambasádama ve Varšavě, myslím si, že v New Yorku taky byla. Ladronka pak ke konci už vlastně žila jenom z té pověsti, kterou si vybudovala v té polovině 90. let. A možná i tím, že se jakoby distancovala od těch protestů proti měnovému fondu Světové bance, tak můžeme se třeba dohadovat, třeba to vyklidili stejně, ale jim jenom třeba ukázala, že není součást nějakého toho hnutí a že si můžou jakoby, že se vlastně za ní nikdo nepostaví, že? Což se pak jako ukázalo, sice byly jedna, dvě demonstrace, ale tam chybělo úplně nějaká jako ta nasranost těch lidí, kterou jsme třeba mohli vidět v Kodani, že když vyklidil dom Huset, což se nedalo s tím srovnat. Okolnosti vyklizení Ladronky z mýho pohledu sami o sobě jsou sporný. Jsou sporný z toho důvodu, že vyklizení přišlo v roce 2000 a bylo to vlastně v době, jak bych to řekl, taková malá odplata za Mezinárodní měnový fond a demonstrace, které s tím byly spojené. Tudíž politická reprezentace se rozhodla využít toho mediálního klimatu a svezla se na tyhletý vlně. Já myslím, že důležitý právě bylo to, že jsme se vůbec odhodlali, že jsme prostě tu partu kolem dali dohromady, že jsme do toho šli a i potom vlastně vyklízení jsme byli schopni se znovu dát dohromady, nějak tady fungovat a asi přesně jsme to brali, takže je potřeba prostě se posunout dál, zkusit něco jiného. We'll be right back.
čajkom pau.